Tak dneska nám otevřeli Podolí, takže můžeme 3x až 4x týdně chodit trénovat na 2 hodiny, takže za to jsme strašně moc rádi. A potom chodím 2x týdně na airbike, což je takový rotopet, ale jezdí se do toho i rukama, takže je to hodně náročný na celkový kardiovaskulární systém. Pak 2x týdně posiluju a 2x týdně se snažím chodit běhat a jezdit na kole, ale to mě moc nejde. Tak já si nepamatuju úplně prvního trenéra, ale pamatuju si paní trenérku Neumannovou, což bylo třetí nejrychlejší družstvo u nás v oddíle v Chomutově. A pamatuju si, jak jsem k ní přišla do družstva a ukazovala mi na jedné slečně, jak se plavou motýlkový nohy s destičkou. A z toho jsem byla úplně odvařená, protože mi ukazovala, jak ta holka plavá úplně se zadkem nahoru, dělala taky obrovský vlny, takže to si nejvíc pamatuju. Tak nejvíc mě asi ovlivnilo, když jsem ve 13 letech, když jsem nastoupila na gympl, tak jsem měla 6 týdnů zánět mozkových blan, nemohla jsem trénovat, nemohla jsem dělat vůbec nic. A dost se mi přibrala v té době. Tak potom, když jsem se vracela do bazénu, tak jsem si říkala, že prostě chci vyhrávat a chci být dobrá. Takže jsem začala doma po tréninku jako sama posilovat, každý den jsem si navyšovala dávky, dělala jsem kliky, dřepy, legsedy. A vlastně hnedka půl roku na to jsem se dostala na IOF, takže to si myslím, že mě hodně ovlivnilo a tam jsem si říkala, že bych se tomu mohla věnovat víc a mohla bych být lepší a tím si myslím si, že to mě jako i hodně inspirovalo potom do další práce. Myslím si, že největší rezervy máme v sebedůvěře, protože to je vidět hlavně na velkých akcích, kde v rozplavbách i v semifinále jsme poměrně úspěšní a ve finále už třeba nejsme schopni podat ten nejlepší výsledek a tam si myslím, jako bychom si jako v té závěrečné fázi nevěřili v tom, že můžeme být nejlepší a můžeme plavat ty rekordy a to. Takže to si myslím, že se dá zlepšit nejenom třeba u mě, ale už celého českého plavání. Ráda počítám, takže když jsem skočila do vody a mohla jsem si počítat kachličky, tak to bylo fajn, takže proto mě plavání asi bavilo, ale jako myslím si, že mi hodně pomohlo v to, že jsem poctivá, moc tréninku neflákám a nikdy jsem neflákala a dokázala jsem vždycky jako tak nějak jako se motivovat dál do další práce a ty úspěchy potom přišly a to mě motivovalo dál, že jsem prostě chtěla vyhrávat, chtěla jsem plavat rekordy, chtěla jsem se zlepšovat ve všem, ve znaku, v polohovce a hodně mě to bavilo a to mě hnalo dopředu, když jsem věděla, že patříme si ty nejlepší.